Takže čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na postavě EU. EU trojice. Mina. Berserker. Od posledního videa jsem to udělal fakt dost. Jak můžete vidět, mám už level 272. Což je raketa. Jdeme udělat běžnou rutinu. Potom ukážu i další své účty. Jdeme na to, jdeme do cechu. Jdeme vstoupit do portálu. Cechovní mazlíček. Koukneme se do čarobchodu. Čekat, tak tady to. Stojíte se houbiček, tak to ne. Tak, hodíme něco do záchodu. Do záchodu hodíme. Tak, tady to rozeberem. Tenhle víkend se vyplatí mít oči na stopkách. A nevrhat si jen tak a dáme si ho spor. Jinak je... Všechno zlato, co se třpití, dny smělých zvířatek, dny zadumaných duší a tanec čarodějnic. Já bohužel teďka nemám houbičky, ale... 10. budu dobíjet. Asi 6000 zub, tak... Snad vám to nebude vadit. Mám hodně přeskakováků, takže... Pohodně. Jak se omlouvám, že jsem dlouho nenatáčel video, ale... Neměl jsem tu možnost natočit video, protože jsem v zahraničí. Až před pár dny mě dorazil notebook. Jak jestli jste mohli vidět, tak předchozí videa byly z Fortniteu. Ale to natáčím na PlayStation 4. Tak, dám si vzpůdku, pak zkusíme arénu, podzemko, pak se vrhneme na další postavičku. Co si přeješ? Promluvme si. Duše. Víš, kam zajít? Krmení. Musíme si promluvit. Jinak příští týden o víkendu by mělo být legendární podzemko. Tak se těším. Hledáš snad nějakou práci? Tady jsi. Ahoj. Teď jsem bohužel free to play hráč, ale ono se to změní a budou peníze. Pojď pod ním. Další duše, paráda. Asi. Tady to rozeberem. Nebo to dáme do kotle. I to prodáme.
prodáme. A prodáme. Zkusíme skouknout se pod tajtými elixírami. Nic. Tak zkusíme. Zkází mě moje úžasná pověst, nebo jsem tady dřív? Ještě vypijeme jednu. Dáš práci? Jedno pivko teda. Vítej. Tak, já jsem se nevšiml, že jsem dostal houvičku. Nepochopně špatně, káp. Tak. Tak. Teď to rozeberem. Tak, zkusíme arénu. V aréně zaútočíme na Okio. To bych mohl vyhrát. Ty si myslím, že dostanu na prdel. Paráda, vyhráli jsme 20 pozic, dal nám něco do albu. Jinak album jsem tady dal na 81,25. Což si myslím, že je hodně dobrý. Akorát nemám runy. No. Teď prostě v aréně makám na runách. Potřebuji 1000, abych mohl mít runy. Získej 1000 run a budeš nacházet předměty mocně očarovanými runami. No, na to se podíváme. A teď zkusíme podzemku, demonický portál, ten už bych mohl sundat. O kousíček nevadí. Teď dáme zpomusitelný svět a zkusíme starodávnou školu magie. Podle Sephiroth bych na to měl mít šanci, ale kdyby byly houby a mohl bych dávat enter, tak si myslím, že padne, ale takhle to nepadne. Ještě si dáme stáj, nakrmíme mazlíčky. Tady nakrmíme. Země nic, oheň. Taky nic, voda. Je nakrmíme chopu šéfa. Tak a zkusíme tak udat útok. Tak co tam máš zublená, jo? Prohrál jsem. Nevadí. Která obou jsem točil. Tak, to je z téhle postavy všechno. Vrhneme se na postavičku tady tu. Tak. Dostal jsem 15 zobiček. Tak, výdrž, paráda. Roztočíme jednou. Cech tady nemám, to je jasný. Pevnost ukáž. To je srance. Co hledáš? Teda my začneme hledat. Tak čarobchod. Jestli si hodíme do záchodu. Tak koukej záchod. Hodíme tam
to rozeberem. To dám do kotle. Teď to zase do kotle. Zdar, parťáku. Tak, dáme si elixíry. Koupíme si zvíře. Raptora. A teď potřebujeme štěstí. Paráda, to je tady. A teď potřebujeme výdrž. Zkusíme najít výdrž. Přes si do tří hodiny koupíme. Výdrž malinkatá. Mohla by padnout velká. Ještě zkusíme pár hobiček. Tak pojď, paní Kuruňa. Velký výdrž střední. Štěstíčko. Nechce padnout. Mrcha. To není možný. Kdyby nechtěl padnout. To tady vyplácem všechny hobby. Ty vole. To není normální. Paráda. Hej, pak nedostal. Nevadí, dáme si tady arénu. Mě tady bliká. Tak, a tady to všechno. Tak. A obětujeme. Vše je tu naprosto úžasné. Tak, dáme si sporu. Záchoda jsme házeli. Vyznáš se tady. Tak. A teďka jdeme do spory. Hledáš práci? Jedna houba. Připadají věci s runama, paráda. Tady na té postavě jsem už nebyl hodně dlouho. Tady nemám ani cech. Ale rád bych ji zase rozjel. Se mi pomocná ruka. Tak. Co chceš? Vyznáš se tady? Uvidíme, no, jak nám to půjde. To rozeberem všechno do kotla. Můžeme dávat všechno do kotla. Jestli to ještě nevíš, tak tenhle víkend dostaneš něco speciální. Můžeme si vzájemně pomoct. Dneska měsíc nádherný. Tak, ještě jedno pivko vypijem. Vítej.
Tak a zkusíme. Kotle. Zkusíme podzemku. Tak, podzemí. Rozhořená duše. To nemám šanci. Tak, mám ještě víc postav, ale ty se nechám do příštího videa, takže v tomhle videu se s váma rozloučím a uvidíme se u dalšího videa, takže čauky.